Tak pane trenére, jakým fotbalem se budeme chtít zítra prezentovat? Tak já věřím, že dobrým. Určitě je dobré, že jsme v Plzni po slušném výkonu si vytvořili určitý náskok. Nicméně nikdy nemůžete soupeře podcenit a my chceme hrát tak, abychom dovedli tady ten duel do bezpečného konce a k tomu potřebujete dobrý výkon. Dostali jsme se teď na vítěznou vlnu, tak jak to pomáhá i na psychiku hráčů na hřišti? No, tak nepochybně jim to neškodí. Určitě, když se 4 po sobě vyhraje, tak první, co mi napadá, tak to samozřejmě velmi silně posiluje sevědomí hráčů a to je dobrý stav. Dává ten výsledek z prvního utkání prostor i pro jistou rotaci té sestavy vzhledem k náročnému programu? Ani tak ne výsledek, budeme muset trošku prodotovat, ale hlavní je důvod právě ten náročný program, kdy nás teď v této fázi je 16 a za tři dny hrajeme s Olomoucí, takže spíš na ten důvod, aby se ta zátěž rozložila i na další. Pane trenére, děkujeme.